že my to máme i z těch Katovic páteční, to doufám, že už jako Borusa den. Určitě znáš. Jej, Crazy Frog! Co si myslíš o logu? Jo, super. Kdo jste, co tu děláte? Reálně nevím, já jsem zde omylem. My jsme si tu přišli vystát. Ano, taky názor, co vzadu. Jaký názor? Kdo jste a co tady děláte? Das zählt jeweils nur die Vorderseite. Für sie jetzt. Ja. Nur die Seite. Und für eine für hin. Die eine ist für zurück und die ist für zurück. Die nádherné. Naše problémy s jízdenkami. Ještě nevíš, co jsou to problémy. Jaký to máš pocit, Jiříku? Jaký to máš pocit? Dobrý, jo. Tak za panovým zadkem je přesně pán. Přesně také by to mělo vypadat. A budeme barvit tak 3 miliony let. Sobie jak słuchać nie tylko indywidualnie, a również i zespołowo. I co ciekawe, ta akurat grupa, jak właśnie The Police, śpiewała mi przed chwilą w trio. I'm sending SOS to the world, I'm sending SOS to the world. A tego akurat utworu to możecie być pewni w 100%. To oczywiście Message in a Bottle. Dziś wieczorem tu na Stadionie Śląskim i to w oryginalnym wykonaniu na pewno nie zabraknie. Ze Stadionu Śląskiego w Chorzowie Marcin Buczek.